podívejte se na ten výhled, podívejte se na ten výhled, no není to nádhera, není to paráda? Wow. Tady bych našlapoval hodně opatrně, Každopádně, tady jsme vyčistili tuhle radiovou stanici od sektářů a je teda naše pod naší kontrolou, takže paráda. Zdá se, že mi během toho všeho asi pochcípali všichni moji společníci, protože mám pocit, že jsem osamocen. Takže Média i Číča jsou jaksi indisponováni, takže já myslím, že je čas na dvojku. Boomer a Hork. Ole by mohla být solidní dvojka, Hork, Drabman Junior a Boomer. Fuzíky jsou top, mě začal sledovat, OK. Takže myslím si, že jsme se nemýlili s tím a že tady máme opět návštěvu z blázince. Takže Paťa z Fousku a asi víte, co vás čeká. Tak, to bychom měli. Ještě tu máme stále tři zamčené a to je ta ostřelovačka Grace Armstrong, potom pilotka Adelaide Drabman a potom plamenomet Chick Sharky Bosho, pyrotechnický genius. Což je, myslím, bratranec od Hrka, takže to bude určitě taky nějaký šílenec totální. Pěkná scenérie, říká Fousek. Přesně tak. Cheeseburger už je taky k dispozici, takže ten se taky zotavil, ale... Ale teďka máme dvojku Boomer a Hork. Nevidím je teda nikde, abych pravdu řekl. A tady jsou, tady máme chlapáka. Stoj! Ty si asi užíváš, že jsem tě zase povolal. No jasně, znížím to tady, stoj! Ani hnou. Novina, už jsem myslel, že se nepřivítáš, nemáš radost z toho, že mě vidíš. Hurka hladit nebudu teda, určitě ne. Ani ho tady nevidím mimochodem. No už jsme toho udělali dost, takže si možná slyšel správně. Já mám i průrazné naboje, jak jsem k tomu dospěl, nevím. A dokonce jsem měl nastavené nějakým záhadným způsobem, nevím jak se ale přepínají. Jsem to nějak přepl a teď to se nejde. Kolečkem to nejde. Pravým tlačítkem? Ne. Oh, tady se přepínají mody, konečně vím, jak se přepínají mody. Takže dáme tu rychlopalnou, ale jak se to přepíná kolečkem? Ale jo, už to funguje. Co je? Co se ti nelíbí? Hopu. Pepa přináší zprávu se vedna, Kimi má problémy s motorem. Zatraceně. O jednoho účastníka na špici méně a o to zase lehčí závod pro Mercedes. Tak. My se musíme podívat na mapku, trošku se zorientovat, jak jsme na tom. Takže když odzoomuju, tak uvidíme, že už jsme téměř u Jacoba. 8900 spotřebných, 10 000 bodů odboje. Takže to je rychlovka. Měli bychom se na to vrhnout. Máme tady od Tammy Barnes, to je ta dáma, tuším, Tammy Barnes. Takže to bychom mohli navštívit. To je, myslím, v tom... Whitetail se jmenovali, ten odboj tady místní v tomhle kraji. No, tím leteckým oblekem tam to asi nezvládnu, ale máme tady zaparkovaný někde vrtulník, takže tam bychom mohli přeletět kousíček. Je tady ještě něco vyloženě v tomhle sektoru, co tady máme rozpracováno, když nepočítám ten zatracený Klač Nixon. Zdá se, že jinak nic, tady to nemáme nějak ještě odkryto, to údolí té řeky. Takže pojďme si dát dosledování. To asi vemu zkratkou tady nějak přes hory. A Hrk už je tady, máme tady připravenou A4-kolku. A Hrk taky přijel na 4-kolce, tak s tím jsem nepočítal, no dobře. OK, zatím se budeme držet cesty. Budeme jako spořádaní občané pokračovat. Takže pojďme na to. Už tam na mě někdo mířil z nějakého důvodu. Pozor. Záchrana rukojmí. Myslíte, že jsem dostal řidiče? Chlape, co lezeš na moji 4-kolku? Řidiče jsme nezachránili. Teda řidiče jsme nechtěli zachránit. Rukojmí jsme chtěli zachránit. Pál to, po něm. Teď se malem sejmul rukojmí. Pozor na medvěda, je tady nějaký divoký medvěd. No, tak uvidíme. Ten medvěd tam bude dělat trošku problémy. Ale jo, povedlo se. Teďka doufejme, že to auto neujede příliš.
Hoši. Hoši, hoši, hoši. Rychle pustit. Parádní práce. Parádní práce. Skvěle. Má z toho radost. Kolečko se polahám, ano. Fajn. Pojď, nasedat, chlape. A jdem na to. To byl králík? Zdá se mi to, nebo to byl králík, co tam běželo přes cestu? To jsme poprvé, co jsme možná viděli králíka. Tohle byli naši, mimochodem. Oh, granát. Tohle asi nebyli naši, to byl granát. Mám horka? OK, horka nemám. Tak, doufujeme, že hru dorazí někde. Kubo, ne, to je pořád ten stejný člověk, to je pořád ten šílenec z toho blázince. Co je ta, co je tady? Tyjo, tak to nepřečtu. Toto je poslední asi, wow, tak to nepřečtu. To určitě nepřečtu. Hej, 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 hej. Tady ale budeme muset udělat menší zkratku. Ten vrtulník je totiž někde dole. Ale jo, dobrá zkratka, podívejte se, oh. A vydám, jsem přímo u vrtulníku, dostal jsem se tam, kam jsme potřebovali. Zajmul jsem ti párťáka, to asi sám neuřídíš, co? Oh. To jsou naši, po něm, vrněte se na ně. Podívejte se, už se nám to načetlo, už tady máme ten oranžový skin, který jsme si koupili. Takže nás teda. Moda parkourista, no nevím, tomu se asi nedalo říkat úplně parkour. Tak, pěkně v vrtulníku, ty vrtulníky mám strašně rád. A pojďme se tady proletět zde. Tady je zase nějaký další vrtulník zaparkovaný. Mělo by nám to ukazovat, kde. Už to vidím. Musíme přeletět přes hory. Ou, ou, díval jsem se na chat a nevšiml jsem si těch stromů. Nebezpečně vysoko. Fuh. Všechny ty stromy jsou nebezpečně vysoko. Jo, proč my nejsme vysoko v horách. Tam byl nějaký sniper. Já si mám zkusit wingshot skok z toho vrtulníku. Já nemůžu přijít o vrtulník, to by ho zničil. A víte, jak to dopadá, když Molda letí s wingsuitem. To dopadá špatně. Hodně špatně. Ale Jirko, jednou se k tomu určitě dostaneme. Myslím, že už bych měl pomaličku klesat dolů. Tady máme zase zajatce dole. Někde pod náma. Myslím, že stoupám už moc vysoko. Tady se ale nedalo nikde moc přistávat. Orovojta 2005, vítej na streamu, moc ti děkuji za sledování, za odběr. Tady máme přímo i vlastně ten helipad, tak tady přistaneme naprosto v pohodě. Pokud mě někdo nesestřelí. Nebo pokud mi nevletí do vrtule nějaký pták a tak dále. Op, tak. Bezpečně jsme přistáli, výjimečně. Společníci už tady nejsou, myslím, že zase chcípli tím rychlým mým přenosem, ne? OK. Boomer umřel, myslím si, že to není problém, že by ho někdo sejmul, ale prostě oni neumí nastoupit většinou do těch vozidel, nebo vrtulníků letadel, tak prostě oni tam někde se zaseknou a chcípnou a už se tam neobjeví, ale Hrk to zdá se přežil, někde se tady touhla, takže uvidíme. Jestli na něj narazíme, jestli ho potkáme. Ignorovat, okamžitě banovat a vůbec nic mu nepsát. Úplně totální ignorace a bany a ono ho to přejde. A jestli ne, tak je to ten největší dement, který chodí po planetě Zemi. Což je možné, zatím to tak vypadá. Kde máme Tejmy? Zbraň bych mohl schovat, nemířím na vás. Eli, vítej mistře. Kde máš kolegyni? Tady je Tejmy. Jo, na FT mučící místnosti. Stále pracuje. Sorry, jako zaklepal jsem a okamžitě vešel. Ticho, mluvíme. Seems the place is being used as a training ground for the Chosen. If you've seen him in action, you know how ruthless. Chosen, vyvolení. Potkali jsme se s nima nebo ne? Live bodies.
na živých cílech trénovali. A OK, to mě nepřekvapuje na jednu stranu. And they need to be put down like the dogs they are. So you're gonna head up to that chalet. Bouda. You're gonna kill every chosen you see, and you're gonna rig that building with explosives. A na co se mám připravit? Nacpat barák výbušninama. We're gonna watch that whole fucking place turn into a smoldering heap of ash. Okay. Sound good to you? Dobrý nápad, dobrý plán. Mohl by být horší. Vypovězení nájmu. Dostaňte se do horské boudy Stone Ridge. Tak pokračujte, nebudu vás rušit. Můžu si s ní promluvit? Ne, to asi si promluvím s ní, co? Ne, ne, jo, jenom s ní. Dobře, tak pokračuj. Někdo tady skutečně se tady potuluje zase. A tady máme horka, tak co říkáš? Čus, čus, co tady říkáš? Na Whitetaily, jak se ti tady líbí? Pojď, pokračujem. Nemáme čas, ztrácet čas. Životy jsou na našich rukou. Pojďme vyjít ven. Na sluníčko, vrt. Tady je i, to je tvoje čtyřkolka? Kde mi zmizel vrtulník? Tady. Jo? OK. To je fajn, že máme společné hobby, společný koníček. Kde máme tu boudu? Boudička, ta bude někde nahoře, říkali. Našel, to je Clutch Nixon další. OK, ta je mimo sektor? Ne, ještě je v sektoru. Tady počkat, tady tu jižní část nemáme odkrytou. Meryl Briggs je také součástí našeho sektoru? Nebo kterého? Ne, Meryl Briggs je součástí Chornova sektoru, kterého máme už také za polovinu. Ale to nás teď nemusí trápit. My teď svištíme a fičíme. Oh! Tady je ta bedna s těma vinylama, což je ta druhá bedna. My máme jednu, potřebujeme tu druhou. Orlovo je ta 25, říká, že konečně stihl stream z Far Cry, paráda, jsem rád, že se ti to podařilo a víte, ještě jednou, snad si to užiješ. No a abych to dořekl, tady máme jeden z těch vedlejších úkolů po cestě, ty vinily pro, jak se jmenoval, Sweety? Sweety? Jmenoval se Sweety, já mám strašnou paměť na jména, takže tam po cestě zaskočíme a tím pádem budeme mít poblíž i tuhle tu výcvikovou oblast, se kterou si trošičku pohrajeme výbušninama. Nasedat, slyším ho za sebou, je to dobré. Slyším ho za sebou. Popředu. Je to kousek, doufám, že tam bude nějaké místo k přistání. Můžu střílet z vrtulníku? Nemůžu střílet z vrtulníku. Jsou vrtulníku, ze kterých se dá střílet a ty bych si rád časem pořídil. Já to můžu přistát přímo na nějaké tyhle chajdě, na střeše. No, to asi není dobré. Tady ale to vypadá na té cestičce, že tady bych se mohl vlézt při troše štěstí. Zatím jsme s vrtulníkem zda se neschytali ani jednu kulku, ale to se asi proto změní, protože už tady někdo je, takže si popoletíme. Tři, pána, hopla, a rychle zdrhnout. Kde mě viděli? Odkud mě viděli? Myslíte, že jsou tady v té boudě, anebo že to bylo někde jinde? Třeba tam nahoře, na těch skalách. Private property, OK. Soukromý pozemek. Máke prádlo tady visí, fajn. Někdo tady asi možná byl, ale kdo ví kdy. Vinily máme tady. Zatím to nevypadá, že by... Slyším bzučet mouchy. To nevím, jestli je úplně dobré znamení. A zase... ne, jídlo nechci vidět, fuj. Nechci vidět jídlo. Jsem přežraný jako prase, neukazujte mi to. Tady je ta bedna. Co? Dovnitř nechoď s raketometem, fakt ne, kámo. Pojďme to vzít. Wheaty, ne Sweety, ale skoro jsem se trefil, je to Wheaty. Takže to jsou ty vinny, které pro něj máme. Ale teď mu to samozřejmě dávat nebudeme. Ručně psaná poznámka. Dane, musíš pochopit, že už jsme prostě nemohli čekat. Ti zatracení lidi z Rajské brány přišli znovu a my věděli, že máme poslední příležitost vyváznout živí. Vzpomínáš si na to místo, o kterém jsme mluvili? Jestli se dostaneme přes kontrolní body, tak se tam setkáme. Modlím se k Bohu, abys byl v pořádku, uvidíme se brzy. Cindy. Tak, budeme doufat, že se teda shledali. Podíváme se... Křesíš. S nimi si neradno zahrávat, je potřeba je odstranit z cesty. Ale jinak tady nic zajímavého není, takže se můžeme vydat rovnou za cílem naší... Neviděl nás, lehce nás spatřil. Ale pozor, mohl by nás teoreticky spatřit, protože my tady máme Horka, který má připravenou
bazuku Osprey's Cabin. Aspoň víme, co to bylo. Myslíte, že umí... Pokud sedí tady, tak by teoreticky mohl střílet i z vrtulníku. To by bylo skvělé, kdyby to šlo, tak to otestujeme samozřejmě. Nechci opustit vozidlo, chci... Proč tady nejde najednou? Ne, ne, ty neřídíš. Ne, neřídíš! Ty vole, vypadni odsud! Ne! Ty blázne! Dolu, přistaň. Můj vrtulník, já ho chci! Co se děje? Tady někdo řval? Teďka, když držím Gčko, což ho má normálně přivolat, toho společníka, tak ho to nepřivolá, protože ten dement rozkázat, klepnout, cože? Klepnout. Pojď sem. Přistaň. Aha, je takhle. Dělej. Přistaň, ty vole. Nebo tě se střelím. Přistávám, bohužel tě se střelím. Já si ze mě srandu. OK, tak zdá se, že nemáme na vyběnou. Hork mi unesl vrtulník a jsme teďka těžce v pr. Protože se odsud nemáme jak dostat, ale naštěstí to už není daleko, takže to je pohoda. Tady máme vzadu tu čtyřkolku, takže necháme Horka. Necháme Horka. Paťas, já myslím, že to varování nemá vůbec smysl. Já bych ho normálně okamžitě zabanoval. Tohle už jsem četl během posledních streamů tisíckrát. Vždycky vrátí se, udělá si novou přezdívku, napíše, proč mi to děláte a proč mi ubližujete a já jsem hodný a já všechno myslím dobře a nic nedělám špatně. A tohle prostě nemá smysl, tohle prostě nemá smysl vůbec. Kde je ta čtyřkolka zatracená? Ona tady byla někde za tou Kaidou a teď ji tady nikde nevidím. Ani na tom radaru není a zmizla. OK, to je prostě klasika. To je prostě klasika ve Far Cry, že ty dopravní prostředky prostě mizí úplně neustále. Ou, to já budu ale opatrný, nerad bych si polámal nohy. Šipka. Padák jsem fakt nechtěl. Padák jsem však nechtěl. Co ty tady děláš? Obchodovat. A ten Hrk mě začíná štvát, protože asi ho odvolám, protože ten kravál, který dělá s tím vrtulníkem mě těsně nad hlavou, tak začíná mi to lézt krkem, takže asi ho odvolám. Co kdybych, mám 11 000, co kdybych něco koupil? Co kdybych něco koupil? A RC, zapnout, vypnout podrobnosti? OK, já myslím, že tady spíš bude nějaké srovnání s mojí zbraní, což není. Jestli něco koupím, tak nějaký kulomet. Otázka... Jaký? Samopaly pušky. Máme tu to ARCčko. Tohle jsou vyloženě jakoby ty... ARC žralok. To jsou jenom jiné skiny vyloženě. Tohle není... AKMS Warrior. 565555. A ten, to bude hodně nepřesné asi. 6458. Oni jsou všechny ty zbraně dost vyrovnané, takže pokud neodemknete tyhle nějaké pokročilejší asi zbraně, tak to asi nemá moc smysl nějak super extra utrácet za ty zbraně, pokud tady nebude fakt něco vyloženě luxusního, co by stálo za to. Takže tak. Ale mohl bych mu něco tady vybrat z batohu. A zkusíme čapnout, dámy a pánové, nějakou rybičku. Zkusíme čapnout jednu rybičku, tam jsem něco viděl, nevím jak to vybrat, ale nejde to vybrat nijak. A už to zase funguje, dobře. Tam, podívejte se na ty macky. Tam to jsem nechtěl, ale možná, že by to mohla vidět. A dost. Tak to by nešlo teda, poslat zpět, padej odsud, to by fakt nešlo. Pojď třeba ty holka. A Meďa. Pojďme rád Meďu a Chess Black. No, padej pryč odsud, nechci tě vidět. A nevybourej mi můj vrtulník. Pomoc? Neboj, v klidu, nikdo po nás nestřílí, to se ti zdálo. Myslím, že... Kde? Vzadu jsem viděl. Ne, neviděl. To jsou podpůrky. Tam je vzadu. Je to, že to nejde nahodit dozadu?
Když to držím úplně brutálně, tak to prostě nechce jakoby... A prask! Ty vole! Já se lekl, co se tady děje, já tady si plave medion. Teď jsem to hodil přesně do toho správného místa. Pojď. Pojď, holka, jsi hodně blízko. Tyvo, to bude ale nějaká masivní ryba, protože už se mi ten vlasec trhá úplně. Ještě kousek, pojď. Urval se? Neurval se. Losos čaviča. 22,7 liber. Wow. To bude pořádný macek. Pojďme se na ně podívat. Odemkli jsme si i nový ten... Ježíš, co jsem já to utratil, že mám jenom... Jo, 8 bodů mám, nemám jeden bod, mám 8 bodů, dobré. Kde tě mám? Rybiška je zde. Podívejte se na macka. Lahodná rybička, kterou asi ale necháme na prodej samozřejmě. A myslím si, že na čase... Vzít si zbraň. Tak, to bychom měli. Jedem. Jedeš? Jede. A kudy se vydat? Kudy nás to tam dovede nejlépe? Tady bude... Ne. To mi neříkejte, že tudy neprojedu, že to musím celé obět. Ne, já tam projedu. Za každou cenu tam projedu. Věřím, že jo. Sledujte. OK, no tak třeba neprojedu, no. Tak třeba ne. Ale pozor, ještě jsem se otočil, možná, že ho dotlačí. Pojď. Sledujte. OK, já myslím, že jdu ke dnu. Ale za pokus to stálo. Pojďme. Meďou ne. Pojď. Meďo? Zvládneš to? Wow. Lovkyně ukázala své přednosti. Podívejte se na nějakou vzdálenost. Jeden rychlý, přesný zásah. A máme vidloroha. Jo, Pepo, projedu. Projdu. Já jsem neříkal projedu, já jsem říkal, že to projdu. Stažení vidloroži, dal si výzva další bodíky, fajn. Co už? Je potřeba trošku ty langoše vyběhat, chápete? Potřeba vyběhat ty langoše, tady nám jedou asi možná zajatci. Já jsme kousek, fajn. Myslíte, že jedu naším směrem, nebo ne? Počkat, je ta cesta, ji nevidím nikde. Tady se nám někde pálí, ještě zkusíme ulovit. O, ona se netrefila, já myslel, že se trefí jakoby pokaždé. No tak, dobře, netrefí se úplně pokaždé, ale často. Dobrá práce. OK, tady budou nějaké předsunuté hlídky možná, já myslím, že si... Ne, drogy, ne, oni mě zase zajmou. Nevím, po kom pálí, ale sundáme je. Ať už pálí po komkoliv. Dole tam byl někdo. Krimizáda, děvče. Autíčko, vida, tohle vypadá relativně dobře. Ne, ona zase bude řídit, okamžitě přestoupit. Změnit sedadlo. Moje... Sejmuli jsme ho? To co to je? To se zapálil sám, nebo? Tohle jsem nikdy nepochopil. Vy máte ten nákladák vyrabovat, prostě vybrat z něho věci a interakce tady z boku. Dobře, tak proto mi to nikdy nešlo. 75 bodíků, plamenomet, nechci, díky. Co je tohle? OK. Tak to jsme toho moc nevyrabovali, ale alespoň ty bodíky máme. Pojďme nasednout do tohoto. Tam by se i Meďa vledl dozadu. Tak, pěkné country nám k tomu hraje, ale... A tady se jí nechce do tohohle vozu, tak se měj. Měj se krásně, holka. A my pokračujeme. Nějak se mu nechce. Když pojedu tady po cestě, tak to už tam potom svou...
Počkat tady po cestě. Já myslím, že tam byla ještě nějaká druhá cesta, že jedu úplně jinam. Tyhle, ten má je zmatek. Ne, jsem na té hlavní cestě, takže prostě to musím stříhnout už tady rovně, protože tady příjezdovka bude někde úplně 100 km daleko, takže já myslím, že asi stejně. Kurma. Tady. Pevnost, budou tady údajně i vrtulníky, no fajn, tak nevím, jak daleko vyjedeme, ale asi už bychom měli vyjít po svých. Počkat, nejsou vyvolení ty s těma letadlama? Koho tu máme za mnou? Někdo tu za náma jede, nevím, jestli přítel nebo nepřítel. To je Jess, ona si přijela ve vlastní káře, no nebude přece jezdit se mnou. A já myslím, že jsem slyšel, tak pojď. Hlavně nepřejeď číze a nepřejeď mě, prosím tě. Pozor. Tady už nikoho vidíme. To je snajpřík, toho musíme odstranit. Koho máme na gečku? Koho máme na gečku a koho máme na hečku? Protože tím také... Aha, to tady jaksi neuvidím. Přiděleno na G, OK. Takže já když... Zkus ho sundat, holka. Ne, zkus ho sundat. Tím lukem, ona je přesná na dálku, mohla by toho snajpera... Dobře, holka. No, Méďo, prosím tě, ty zůstaň tady. Jo? Zůstaň tady. Na chviličku, zůstaň tady. Vrtulníky nevidím, o kterých mluvila, nevidím tady ani moc vojáků. Oh, to je ten vyvolený. A zdá se, že má plamenomet. Kde jsou všichni? Ti budou někde zavření uvnitř a potom na mě vlítnou. Tady nahoře nikdo není. Takže fajn. Já mám kryt svoje záda? Ty máš kryt moje záda? Ne, snad. Víš co, holka? Ne. Kam jdeš? Neutíkej. Co tam vidíš tak zajímavého? Pojď, rychle, sakra. Plížím se hodně pomalu, tak už vím, co bude můj další upgrade. Zrychlit to plížení, protože tohle je trošku problém, jestli ho dostihnu za 200 km. On to jde možná proskoumat, rychle, ty vole, já ho nedostihnu asi ani. F-ko, likvidace. Křup. To je tady nějaká ta propaganda tady hraje. To je obyčejný? Nebo namakaný? Jsou tu dva. Víš co, sej mi toho prvního. Já sejmu toho druhého. Stihl jsem to. Už ale... Nějaký menší alarm jsem asi slyšel. Fajn, jako... Vypadá to, že jsme jim odstranili hodně. Z někoho křupe popcorn, no to skoro jako popcorn. Zatím se nám daří, ale pěkně. OK, už vidím mrtvolky asi. Méďo, do akce. Méďo, bojuj. Sej mi frajera. Oh, ne, ti Chosen... Sakra, jsi se tady sekl. Do prčic. Teď bych tady potřeboval jít, ale bohužel... Tyho, to mi neříkejte, že se tady normálně nevejdu. Zrovna jste mu chtěl stealthem zabít a Méďa mi tady vběhl a rozparalo. Fajn. Jeden ze dvou. K.O. A už tady zbývá pouze jeden. A další přilítávají. Holka, prosím. Cílej, pal, ukaž. Pěkně, spoza zdi, tak. Cílej ale, budeš střílet? Dal jsem ti cíl. Nemá zájem, zdá se. Pojďme na to. Číž je frajer. Tento naplánování, to načasování měl dokonale. Já myslím, že je na čase. Odkud? Tamhle někdo vidí, nevím kdo odkud. On ještě žije, nežije. Tady jsou další. Už víme, kde byli na druhé straně. Ano, medvěd tě zabijí pravděpodobně. Užij si to. To nemůže říct každý o svém životě, že zažil tak blízký střet s medvědem. Nechám ho Cheezovi. Trošku jsem ho načal. Kam? Míří, jo, hlídáš. Kryj tu levou stranu. Tady je hromada, možná uvnitř. Train, hand, kill, sacrifice. Jo takhle.
byl mnohem blíže, než jsem čekal, synu. Překvápko. Překvápko. Nahoře tady máme borce. Nemůžeme střílet přes dřevo. Co je tohle? To jsou nějaké ty obleky, ty mundury jejich. Tohle je proklatě tvrdé dřevo, za která ceně. Co to tady mají za stromy skvěle? No fajn. Ne, díky. Bazuku nechci. Lékárnička, to se hodí. Jo, tady dáme tu výbušninu, ale ještě počkáme. Tady bychom mohli najít nějaké důležité věci, pozor. Whitetail milice. Vlčí doupě. Tam jsme my, myslím, teďka, podle mapy. Herc senior, mají ho zakřížkovaného, wow. Tak to bychom mu měli říct asi, že bude obětí nebo terčem útoku. V podstatě už byl, by se dalo říct. No dobře, dobře. Čeká to, než umístím tu druhou nálož, nebo už je to načasované a vybouchnu za chviličku? To je možná. Haló, je tady ještě někdo? Ty až nahoře. Vrtulníky, aha, to o tom mluvila Jess. To tady mají takový plakát. OK. Nevím, kdo tady zve. Pokládám, že to nějaká past. Kytara, můžeme si zahrát? Nemůžeme si zahrát. Škoda. Nějakou hitovku bych tam vypálil. Fajn. Já myslím, že je na čase tam hodit druhou nálož. A zdrhnout. 15 sekund. Utěk. Vrtulníky. Hodně vrtulníků. Mami! A mám po srandě. My potřebujeme Horka. Tohle sami nezvládneme. Nemáme šanci bez Horka. Hork je připraven. Čízovné. Vždycky jednoho člověka a jedno zvíře. Poslat zpět. Potřebujeme tě rychle do akce. Takže doufám, že se tady někde pobít. Protože jinak jsme... Jinak máme po srandě. Vidím ho. Bratře, Vurku, potřebujeme tě tady. Kouří se z něho. A za chvilku se bude kouřit se mě asi. Do lesa. Lekárničku. Mezi stromy, fajn, tady se cítím lépe. Vurk je tady. Pál po nich. Synu, napál to do nich. Herkules. Herge KO. Prosím, doufám, že ho stihnu oživit rychleji. Cílej. Ty bude další vrtulník. Ne. Jo, OK. A druhý? Tak, nabíjej. Za chvilku jsem bez lékárníček. Ty vole. Říkám, za chvilku jsem bez lekarníček a myslím, že už jsem teď bez lekarníček, protože ještě navíc hořím. Ty vole, ty vrtulníky jsou... A bez bazuky nezničitelné. A ještě jsme to tady podpalili všechno. Podívejte se na ten bordel, co jsme tady udělali. A číst nám uhořel, sakra. Počkej. Jdu pro tebe, neboj. Neboj, mám tě. Wow, viděli jste tu spálenou srst? To jsou popálení snad... 4. stupně. Wow, tak to vypadalo nepříjemně. Pěkně jsme to tady sežehli, to bychom měli, a myslím, že jsme dostali 900 bodíků. 9950, posledních pár bodíčků, než se budeme moci vrhnout na mistra Jacoba. A v podstatě vrátíme Weetimu ty vinily a máme splněno, což je pěkné. A ještě předtím... Tady vypořádáme spány. Takový malý táboráček, přesně tak. Takový mini táborák.
Ten vrtulník by se mi hodil, ale tak máme aspoň auto, které jsem sešrotoval, bohužel. Jak to vypadá? A jo, zničili jsme to, myslím, dostatečně. Tady se asi jen tak nikdo nevrátí, i když... jako... střecha tomu chybí v podstatě, jinak to je, myslím, celkem obyvatelné asi. Ne, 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 nebudeme. Takového majestátního tvora nebudeme vraždit. Vůli peří nebo kůže. Tak. Jaký dopravní prostředek tu máme a jak daleko jsme od mistra Wheatyho? Vrtulníček tady není nikde. Vrtulníček tady není nikde, ale máme tu auta. Máme tu auta. Pojďme si nahodit Wheatyho. A, ale jo. To vypadá docela straightforward cesta. Jednoduchá. Do čeho ale nasedneme, protože tohle nevypadá moc zdravě. Z toho se kouří. A nebo se kouří z té čtyřkolky. A jo, jde se kouří z té čtyřkolky, tak tohle ještě dobré. Tohle ještě něco málo vydrží. Kde kdo? Letadlo! Nehybu se. Dostal jsem favorit talentu, nevím za co. Ani se nehybu. Vůbec tady nikdo není v tom voze, to je úplně opuštěné. Opuštěný vůz. Na ty modré body se dá cestovat, no na ty modré body ale s těma šipkama, na ty... To ne. To je jako fakt? Wow. Don Dave, chlape. Tak to děkuji teda. Protože podívej se, tady je ten bod toho jakoby rychlého cestování a... já myslím, že tohle je ono. Takže já jsem si říkal, oni jsou zatraceně daleko od sebe většinou a... většinou jsem to rychlé cestování nemohl použít, tak jsem to zdlouhavě pořád nějak přejížděl. A ono jde cestovat na všechny ty modré body. Wow! Tak to ti moc děkuju. Tak to ti moc děkuju. Rada měsíce. Díky mistře, toho jsem si fakt nevšiml. Že i ta ikonka... prostě většinou ty dvě šipky je jako fast travel většinou ve hrách. To mě vůbec nenapadlo. Paráda. Paráda. Což znamená dobrou věc. Protože skočíme za vítězem. Vítěz. Budeme mu říkat Vítě. Budeme mu říkat Vítě. Ano, skutečně to funguje. Paráda. Paráda. Rockstar. Z módy Rockstar. Jako v případě, že bych vzal tu kytaru a rozjel nějaký kousek pořádný rokový. Možná. Ale ta budoucnost už je pryč. Kytara zůstala na tom stejném místě, vyhodil jsem ji do pověří a z Moldy Rockstar nebude. Takový je život. Můžeš tady... chce někdo okusit hněv Hurkova raketometu? Nepokoušejte se o to. Kam zas drháš? Co se tam dole děje? Máte tady nějaké problémy, chlapi? Pořád tady máte nějaké problémy. Za vítězem, no možná i z vítěze po cestě potkáme za vítězem. Vítěz? Vítěz, mám pro tebe dobré zprávy. Díky, wow. Neprůstřelná vesta a... lékárničky. Mimochodem. Dá se nějak zajistit, abych unesl více lékárniček, to tam 100% taky bude. 13 bodů, to už je solidní pálka. Včetně 5 lékařských balíčků. To jsou samopaly, brokovnice, náboje. Nepotřebujeme zápalné náboje, plamenomety. Takže ne, víc tady asi z toho nedostaneme. Takže tím pádem bych si chtěl dát tohle. Za 4 bodíky pouhé se budu výrazně rychleji pohybovat i v podřepu při plížení. A to za 4 body je úplně uchvatné, protože takhle vás často třeba můžou odhalit, když se pomalu tím plížením ploužíte a nestihnete ho sejmout. Ale když budete se rychle plížit, tím pádem rychleji zneškodníte potichu toho protivníka, tím větší šanci máte, že budete v naprosté pohodě, takže... a mohli bychom... Boomer se po zranění rychleji vrátí. Koho používáme často? Boomera používáme často. Hurka budeme používat často. Kde ho máme? Chlapáku, kde seš? Tady je Boomas. 4 bodíky, asi jo, nevím jak moc rychle, ale uvidíme. Cože, online systémy, problémy jsme opravili, ještě jednou děkujeme za trpělivost, asi měli nějaký výpadek serveru nebo něco, tak fajn. No, já jsem si říkal, že ještě něco tady zdarma najdu, proč? O místnost vedle kupovat a utrácet, když tady vítěz nám to dá zadarmo.
I'll add him to the playlist. DJ Witty, rozjeď to. Cože? Cože? Seberte druhou sanu beren z vinily, další tři. Chlape, nejsi vůbec náročný. Vůbec nejsi náročný. Tak dobrá, no. Já myslím, že splníme ten quest a budeme mít po starostech. Ale ještě ne, potřebujeme 50 bodíků. Já vždycky zapomenu. Vždycky zapomenu. Kudma jsem přišel. Jo, dobré, mám to. Tady jsou ale dva východy, já jsem předtím vyšel normálně někde po schodech, nevím kde. To je náš vrtulník nebo cizí vrtulník? To vypadá jako zatraceně cizí vrtulník. Takže... Pal! Dal jsem ti cíl. Proč nestřílíš? Jako dívá se na ní. Oh, Horg je totiž hečko, zdá se. Ne, Don't even, ne. 16 beden, nebo 16 desek? 16 desek by bylo v pohodě, to by byly 2-3 bedny, ale 16 beden. To si ze mě asi dělá srandu, chlapec, to je... Pozor, tady nám po cestě se pohybuje 50 nebo 75 bodíků, které budeme potřebovat, ale to je... Už to zmizlo, zase, klasika. A tohle je velký rozdíl většiny her oproti Kingdom Come Deliverance. Zatímco ve většině her, stejně jako ve Far Cry, se úplně v určité blízkosti kolem vás dějí věci. Renderují se tam postavy, objeví se tam v uvozovkách, ocitnou se tam, zjeví nějaké postavy. Když vy se dostanete kousek dál, tak oni zase zmizí. Prostě nefungují, neexistují. Existují jenom kolem vás, takže pořád něco mizí, objevuje se. Když to v Kingdom Come, a to byl jeden z důvodů, proč měli některé bugy a některé problémy, že tam skutečně ta umělá inteligence a všechno bylo předem pevně dáno. Vše bylo na svých místech po celou dobu, i když jste byli úplně někde na opačném konci mapy. Lidi pořád chodili, dělali si své věci, prostě ten svět fungoval i bez vás. Když to ve většině her, platí to i pro Far Cry, vše funguje jenom kolem vás v určitém radiusu, což samozřejmě sebou nese jakoby jednodušší optimalizaci a třeba lepší výkon hry, ale jinak je to trošičku problém. Takže, čím my si můžeme ty bodíky nabrat, když tady nemáme nikde žádné questíky? Máme tady dva klače Nixny, ale jeden je... Tohle je ještě podle mě klač Nixon, který je v našem sektoru. A za klače jsou taky bodíky, takže to bychom mohli sfouknout. Takže pojďme se přesunout. Chat už se nám zpívá. Hoří nám letadlo. Šalalalala. Yes. Hoří nám vrtulník. Šalalalala. A nebo tady nám také hraje něco drsného. OK. Dobrý výběr hudby. Ale nešel jsem za tebou. Tady je to skvělé vozidlo. Jestli ten klač Nixon je zase ta potvora s nějakým leteckým oblekem, tak to vzdám ještě předtím, než se o to pokusím. Buď připravený na všechno, Horkas. Já vám dám. Tam vyváděli. OK, sice jsem se tím zničil vůz, pochopitelně. Bože můj. Co jsi spadl za jízdy, nebo co jsi dělal? No dobře, jdu ti na pomoc. A jsi to... Oh, jeez! Počkej. A on je v pohodě, Cheese je v pohodě. Ne, Cheese taky není v pohodě, ale Hurg je méně v pohodě. Právě jsem si asi zabil oba své společníky. Pojďme ještě na Cheese. On je ale pod autem.
Takže budu muset nejdřív odstranit to auto tak, aby ho nezabil ještě více, ale jo. Chudák. No, no, v pohodě. V pohodě, v pohodě. Mám rybičku pro tebe. No, tak, tak. No jo, už se nezloví. Už se nezlíbí. Fajn, a Hork vyřídil veškeré plu... Držte se co nejdál. Držte se co nejdál mého auta. To vám doporučuji. Cenná rada. Držte se jí. O. Jedem. Rychle. Ne, mířím na svoje... Nesundali jsme... Jo, vypadlo z auta. Nemůžu dát zpátečku z nějakého důvodu, nefunguje. Aha, proč se zase zaplo omylem to automatické řízení? Vyhnout se svým společníkům to dá... To se mi na té hře taky trošku nelíbí, že skutečně ti společníci, oni neustále chcípají, oni nevydrží vůbec nic, prostě tam stačí cokoliv, já jsou okamžitě hnedka mrtvý. A v podstatě neděláte nic jiného, než jenom, že jakoby oživujete ty vaše společníky. To je vůl! Jacob Seed vás loví, je čas likvidovat, no to byl ale Hurk, to nebyl Jacob Seed, to byl Hurk. Tyva, všichni jsme mrtví. Ne, všichni nejsme mrtví. Já jsem byl málem mrtvý. Dělej. Stihnu to. Já myslím, že ale bude zase nějaká cutscéna. No. Jsme zase tam, kde jsme zbyli. Stihl jsem ale oživit své společníky, když se mnou asi tady nebudou. Co si pro nás připravil tentokrát, doufám. A jo, jsem zase v tom tradičním vězení, tak z toho zase zdrhnu. To je ta krabička herní, to bych měl okamžitě Ano, myslel jsi, že jsem na svobodě? A brzy budu zase. To je ten, který nám pomohl předtím, mluví o něm. Nevím, jak se jmenoval, ale... A neříkám, že jsem hrdina. To je možné. Už je to tady zase. K.O. Rychle zbraň. Takže po třetí, a myslím, že tentokrát už se skutečně dostaneme až na konec úplně. Ale nemám čas, takže tady nemůžu zdržovat, já jsem se na chviličku lekl. Jestli to nebyl nějaký můj společný, sniper nahoře. Nebo sniper, v uvozovkách sniper, pojďme ale dolů. Brokovnice. Tady byli vždycky. A tady. Už si to relativně i pamatuju. Zdá se mi to, nebo tady máme jiné mířidla než minule. To není špatné vůbec, si myslím. Je to přesné relativně. A jakoby nepřizumuje vám to tak, že byste měli problém střílet i na blížší vzdálenost. Jo, neboj. Už se je snažím zneškodnit. 17 sekund. 18 sekund. Zda se mi to nebo nám přičítají méně času než předtím. Pojďme na to. Au. To je poprvé, co jsem se tady musel vyloženě i bránit v tomhle drogovém snu. Opla. Někde ho tady vidím, ale no jako vidím a nevidím ho. Už ho vidím. 12 sekund. Pojďme dolů. Tady rychle sprint, že tady dlouho díka nikdo nebude. Až... Rychle, 4 sekundy. 6 sekund. Ne! Moc zbraní nemám. Rychle. 11 sekund. Rychlovka.
Ty vole. OK, a je po srandě asi. Likvidace. Tak, likvidovat ho a sebrat. Já můžu přesunout tělo pouze. Jsem bez zbraně. Dejte mi někdo zbraň. Ne, já chci tu zbraň. Sorry, zdrám. Kašlu na vás, hoši. Nechte mě být. Myslím, že já si musím zlikvidovat. Myslím, že jsem neúspěšný. Myslím, že jsem byl neúspěšný. A nebo jo? Počkat, to je Eli, ne? To je ten vůdce, to je milice, to je náš kámoš. Já se můžu hýbat. On má kulku v hlavě. Ne, doufám, že se nestalo to, co si myslím, že se stalo. Ne, on mě zdrogoval a nechal mě jít tam a vybít ty naše lidi. Doufám, že to je sen a že se probudím a že... Já jsem udělal veškerou práci za ně, já jsem pozabíjel asi tu milici. Teď už to bylo reálné. Ten, co nám minule pomohl, říkal, že prostě tak dlouho vás tím nutí procházet a opakovat to, že vám to vymije mozek a vy to potom už nerozlišujete realitu od toho snu, řekněme. Oh, fakt, asi. Já ho fakt zabil. It was Jacob. We've seen this before. Ronnie, Parker, this is what he does. And we let him right in. Tak, to mě mrzí. Pfu. You find that motherfucker. You find Jacob. Udělám to. And you kill him. Udělám to. Or next time I see you, so help me God, I'll kill you myself. Chápu. Chápu. Mrzí mě to, ale... Neovládal jsem se, respektive ovládal jsem se, ale netušil jsem, co dělám. A v podstatě to moje vina není, by se dalo říct. Ale to jí samozřejmě asi nezajímá, ani Wheatyho. Ale stále jsem ještě pod vlivem, zdá se. You turned soft on me, but you're a soldier. Zničte vábničky, OK. Oh, ty vole, ty vole. Ale mám už aspoň svoje zbraně. Wow. Tak to bude asi masakr. Doufám, že se to uložilo teda. Každopádně... Měl bych mít teda aspoň svoje zbraně, takže budu se moc tím bránit a určitě si přendám zbraň. Ta pistole mi asi nepomůže. Co když zničím tu vábničku? Oh, tak chcípnou i ty přeludy nějaké. Vlčí. Fajn. Šest jich musíme zničit. OK, ale jak se tam dostat, že ano? Tam je jedna, no to je ale někde daleko úplně. Jdeme nahoru, ale tam se, jak se tu dostat, zkusím to tady obejít. Rychle, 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 rychle. A... Už opomněl asi. O, jo, dobře, to byl blbý nápad samozřejmě, to byl blbý nápad. To byl blbý nápad, přece jenom nějaká ta exploze přitom vznikne. Doufám, že stále nebojuju proti svým lidem. Doufám, že stále nebojuju. Proti si... To byl Jacob. To byl Jacob, ale nějaká jeho halucinogenní kopie. No. Pojďme hledat Jacoba a doufat, že přitom nesejmeme dalších 250 nevinných lidí. Tady to máme úplně za zády. Já myslím, že to bychom měli zničit jako první, protože pak už se vzdalujeme, takže to vezmeme tam tudy. Oh, vlci za mnou. Vlci jsou mi v patách. A jsem tady sám, bez pomocníku. Dělej. Šplhej, běhej. Ty vole, oni jsou mi fakt v patách, já jsem si... Mně se to jenom nezdálo.
jsem, ale zdá se zatím rychlejší než voci. Něco mi tam raflo po zadku. Ale zadek drží zatím úspěšně. Au, au, už asi nedrží. Ty vole, rychle, rychle. Yes. Au, au, ale tentokrát voci přežili. Zmizeli. Já mám jenom dvě lékárničky a polovinu zdraví. Oh, oh, oh. Ty vole, co? To je Jacob. On se tady pořád zjevuje někde, takže já musím opravdu... Rychle, rychle, a myslím, že mi brzo dojde i náboje. Rychle, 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 tady musíte být opravdu rychlí, protože tuším, že mám za sebou další vlky. Už mi tam štěkají za zadkem. Ano, jen růžová to může být. A je po mně lékárnička. Rychle, rychle, rychle. Tady se nám tu jde schovat, to je ten největší problém. Ten největší problém, granát. Granát, vlk. Ty ti vlci jsou největší problém, ti střelci. Nějak to vyřešíte. Rychle. O-o, jsem bez nábojů, jsem bez nábojů, jsem bez nábojů. Co mi zbývá? Tohle puškou se ale neubráním ničemu a tihle duchové nezhaz... munice do pušky. Beru zpět. Beru. Beru všechno. Stále dvě lékárničky. Zbývají nám dvě poslední vábničky. Ona to vysílá, ten bliz, podle mě, do světa. A OK, stačí jenom trochu je trefit, abyste je zničili, nemusíte pálit nějak brutálně. Co je blíže? Tohle je blíže, že? Protože ano, tam vidím dokonce frajera, myslím, jestli jsem se díval dobře. A je po něm. Tady také. Tady také. Hodím tam rychle granát, třeba se trefím, a když ne, tak možná třeba sejmu někoho dalšího. Bacha na Jacoba, bacha na vlky, jsem opět bez nábojů. Oh-oh! Rychle vylezt. Ne. Tam je Jacob. Tam je Jacob. Good, huh? Potřebuji náboje. Bez nábojů to nedám. Já potřebuji tady rychle zkrastit někde náboje. Neskratím tady nikde náboje. A... Opla. Aspoň něco tady, ale zkrastím. Vlk. Vlk. A Jacob je v patách. Někde mě někdo viděl. Nevím kdo. Dynamit. Dynamit! Wow, to byl dobrý zkus. Snipesy, které nevidím v tom ohni a stejně se mi to nepovedlo zničit, ale dostanu se aspoň blíže, abych... Au! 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 Odkud? Odkud? Lékárničku! Schovat se. Teď nenabíjej, teď musíš střílet! Yes, to bychom měli. Teďka už bychom snad neměli být pod kontrolou těch drog. Oh-oh. Rychle, náboje, všechno beru. Teď asi začne ale ta pravá bitva. Že tady už nám nebudou umírat tak snadno. Že tohle už nejsou přelody úplně. Tohle už budou zdá se normální lidé. Znič, zabijte Jacoba Seeda. A tohle asi normální vlk. Jen tak mimochodem. Myslíte, že můžeme povolat své parťáky, anebo žoldnéři nejsou k dispozici? Tohle je vyloženě na mě. Au! Vlčku, vlčku, vystrž růžky. Nedám ti nic na parušky. Yes. Yes, říkám. Yes, yes. Pane. Co tam děláte? Kontrola. Inspekce. Kde je Jacob? Tamhle před námi a asi má snajperku. On je úplně na tom vrcholu, to bude průser. Vidíte ho, on je tam nahoře úplně, tam ty hvězdy, dvojité hvězdy. Teraz to přijde, sprint, zkus. A blok. A nemůžu teďka, musím se schovat. Otočka. Ty vole. Vlček. Lékárnička. Dvě lékárničky, nějakou jsem sebral, přesně měl dvě, teď mám. Teď jsem měl tři zase. Dynamit!
Dynamit, udělal boom. A jsem zase o krok blíže Jacobovi. Au. Tady už ale, jedna rana se sniperky a je po mně. Tady už nejsem nějak krytý. Nemůžu si odemknout další ten upgrade. Toho zdraví, můžu. A mám akorát 7 vodíků. Doufám, že se to použije už teď, bo dostaneme se na 200% zdraví. A jo, vylepšilo se to asi. Je potřebu sporem to asi obejít. Tady jsou totiž další skály. A tady... A... Teoreticky by to šlo obejít úplně zezadu. Vpadnout mu rozad, sebrat tady nějaké... Nesebrat tady žádné náboje. OK. Takže nemůžete prostě si vybrat libovolnou cestu, kudy to udělat, jak to vyřešit. Musíte jít cestou hry. Nemůžu na něm plýtvat moc nábu, musím počkat, až přiběhne na mě. A myslíte, že je mrtvý? Zakňučil, že to znělo, jako by byl mrtvý. Ty vole, to je ten ozbrojenec! To je ten ozbrojenec. Tak tohle jednoduchou cestou nepůjde. Tohle budeme muset dělat cestou dynamitovou. Případně cestou molotovou, to je taky dobrá cesta. A jsem bez nábojů. To nebyla špatná trefa, si myslím vůbec. Oheň se... Dostal zaběhu do hlavy, to se povedlo, to byla dobrá trefa, myslím. Ale tohle se nepovedlo úplně, mám poslední molotov. A já už hoří, ještě mu tam přidám jednu bonusovou. To bylo těsný. Podle mě dostal i Jacob šípem. To je druhý vlk. Bohužel s blízkým lukem se moc přílet nedá. Vemu si jeho srst, ale teda srst si ho nevemu. Tam je totiž shooter. To má hodně velký, to budu muset mířit, to odsad netrefím. To má hodně velký spad a... Doprčit, já si potřebuji vyrobit něco, jenomže musím být velice rychlý. Protože tady zatracení vlci... Ti vlci jsou nej... už tam jsou další. Ty vole, já musím prostě běžet. Lékárnička! Na poslední chvíli. Ty vole, kudy tudy? Zhebni ty bestie jedna. Lupata! Kolik těch šípů vezme? OK, nějaké náboje mám. Šplhám kupředu. Hned se cítím lépe. Tady už snad ti vlci ani snad nevylezou. Doufejme. Ano, vlk má válečné barvy na sobě. Ti jsou na mě připraveni. Já myslím, že jsem ho ale jedním šípem minimálně trefil. Teďka by ho mohl překvapit. Tady je Číča. Mám něco, co bych po něm mohl vrhnout? Mám. Co říkáš na bombu, mistře? Co říkáš na bombu? Tvůj bratr viděl všechno. Máme ho, doufám. In crisis. Kvůli lidem jako si ty, pane. It doesn't matter what we build or achieve. We will always find a way. Co to má za klíč na krku? Break it down. Babylon, Rome, empires rise. To máš pravdu. Empires fall. Sice. America. World War
2, war on terror. We survived it. Ale ty už nepřežiješ tohle. Schedule just waiting for someone to push us. And oh boy, if you pushed us. You did everything. Tebe jsem strčil trošku přes okraj. And you didn't even know it. Udělal jsi přesně to, co předpověděl. Ani jsem si to neuvědomil. You had no fucking clue. Co, jako myslíš, že jsem z tebe udělal mučedníka, že se ta sekta teďka semkne a že rozpoutají peklo ještě větší? Je to možná tak, ale ty už nic z toho nezjistíš. Yes, to bude nějaký důležitý klíč. Ten klíč vypadal důležitě. No, asi nebude k nějaké truhličce, ale Jacob je po smrti. Jacob je po smrti. Co na to říkáš, Josephe? Co na to říkáš, Fate? Co na to říkáš, Johnny? Seede. Ale zemřel i Eli. I'm sorry about what's happened, truly. You ain't the only one to blame, but now ain't the time to mourn or point fingers. Ano. That deputy Pratt of yours and a whole bunch of our whitetails are wasting away in Jacob's armory. Get moving. We're counting on you. Okay. Válečné oběti, dostaňte se k Jacobovi bunkru. Dobře. Nevím, kde přesně je. Tak musím, dámy a pánové, musím, protože tohle je v chybách a ve hrách nejčastější chyba postav. Vždycky si myslí, že někdo je mrtvý, odkráčí a on se potom vrátí, aby se jim pomstil. Teď jsem se ujistil, že Mr. Jacob sice nám asi nepomstí. Někdo tady zve jako... nevím. Šílenec, co jiného, nic jiného mě nenapadá, nevím, co se tady děje. Pojďme se na to podívat. Pojďme se podívat, co s tou mapkou, jak se změnila. Červeně to svítí. My asi musíme k té pevnosti a něco tam udělat. Odemknout tu pevnost pro nás asi. Proto máme i ten klíč a proto máme i do té pevnosti. Takže to určitě uděláme. Ale kde to je? U tam nahoře někde. Cheddar Lake. Tak to máme tady poblíž Lansdownovo letiště. To je pěkné. Dáme si tu značku. Přesuneme se tam.